Zdravím tady Ren a vítám vás trošičku netradičního místa, jak jste si mohli všimnout, ale dneska bych každopádně velmi ráda odstartovala novou Let's Play sérii na Aba, neboli Oddworld New and Tasty. A doufám, že se zdárně dopracujeme do konce šťastného, protože to budu hrát na hard. Není to sice tak hard, jako to kdysi bývalo, ale i tak to možná bude hodně hard pro mě, takže jdeme na to. Je to tady. Uvidíme. Na začátku určitě bude možnost nastavení obtížnosti. Come on. Je tak sladký. Hodně napínej na začátek. Jej! Super, takže nastavování. Co tady můžeme všechno nastavit? OK. To asi nechám být. To je nějaký co-op mod? Co to je? To budeme asi řešit jindy, ale co-op mod. Co to je co-op mod? Grafika neřešíme. Audio. To je asi jenom to. Subtitles, to chceme, jasně. Tak, a co ještě tady můžeme změnit? Já se budu smát pokaždé, když budeme mluvit, jo. Game speed. Dalem. Follow me. Oni ho změnil. Follow me. Oni ho změnili. Follow me. Follow me. Wait. Sorry, ale to je prostě... Alia! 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 Jak dělá ty oči? To je asi nejoblíbenější zvuk všech malých kluků. Dobrý, tak ještě čekat. Trošku jinak si to pamatuju, ale jako dobrý. Dobrý, nejlepší je stejný. Tohle. Dobrý. OK. Jdem na to. Tak. To je asi všechno. Co je Fextras? Movie player, no to zatím nepotřebujeme. Tak jo, jdeme na to. Takže... Nejsem si úplně jistá momentálně, jestli chci... No jestli nechci. Říkala jsem v úvodu, že budu hrát na hard. Budu potřebovat checkpointy. Kdyby se nakonec rozhodla pro normála, pro jistotu. Dobře, máme to normála, jsem slabá. Tady to je zajímavý, jak se hraje tady kop? Aha, tak to je takové hodně naprdko. To je kooperace v momentě, kdy jeden zařeže, tak si měníte ovladače. Takže v podstatě nevím, jaký je to rozdíl, jako kdybych tady s někým seděla jen tak a měnila se s ním ovladače, proč mám to musím hrát jako v kooperaci. Follow me. Jdem na to. Jump, use, crouch, run, show, help. Uvidíme. Uvidíme, nějak to budeme se vymyslet. Good. Takže jdeme na normál. Zapomeňte a ignorujte to, co jsem říkala v úvodu. To jsem si ještě myslela, že to jsou jenom jako normal a hard. Dvě varianty. A vzhledem k tomu, že tam je easy normal a hard, tak asi vidím to na tom normal. This is Rupture Farms. Sorry. The biggest
processing plant on Oddworld. Jo, tady představuje to Rapture Farm, což je zpracovatelský masokombinát. Největší na celém světě, aspoň to tvrdí někdo. I used to work here. Well, I was really a slave, like all the others. Že tady pracoval jako všichni ostatní murkoni, jako otrok. Že býval zaměstnancem roku nebo měsíce, ale dokud nepřišel, prostě neskřížel čestě tady s tím týpkem. Pracoval jednou dlouho do noci. Tady vidíte všechny ty monstra, tak se dělají různý masový záležitosti. Until the beaches were through. We still made pear by pies. Mňam, mňam, mňam. Z těch různých příšerek, která vyrábí masový výrobky. And we made some good scrab cakes, too. Na všech si tak skoro poslindává. I had a good job, but that was before I knew. New and tasty. How we'd make new and tasty. Look, I was still defined. Nová nabídka. The truth, it turned out. Now that would blow my mind. The Gluckens were scared, because prophets were grim. Zisky klesají, tak se snaží vymyslet něco nového. Paramites and scrabs had been turning up thin. A docházeli z zásoby masa postupně. Už nemají hodnice. Se nepamatuju. But Mullet was cool. He had a plan. This new kind of meat? What? It was us! Takže z těch pracovníků v továrně teďka chtěli udělat novou lavičku Pops. Ale... A já zdrhám. I just had to escape. I just had to be free, and I didn't even know I had a destiny, so get me out of here! Teďka pomůžeme Abelovi se odsud dostat. Pomůžeme. Ne, normálně to nějak bude. Tak, ježiši. Tady jsou statistiky, 299 zaměstnanců zachránění, dohromady je 316. Abe wanted. Fakt je ten, že v původní hardcore verzi jsem nebyla schopná tuhle hru dohrát. Prostě ne. Tak uvidíme. Jo, jsme tady, takže... Tutoriál. Chodíme, skáčeme. Crouch, jo, s tím se kutálíme. Not a clue. Co tam je to? Jo, stand here. Dobře. Skočíme a jdeme nahoru. Vydáme dveře, nic se tady neděje. A tím nesmím moc utíkat. Tak, jak se dostanu za kostičku? Jasně. Pokračujeme dál. Nade mnou robotický chapadlanci. To by každou chvíli takhle checkpoint. To je možná, ne, dobrý, já to zvládnu, to je jedno zjednodušení. Dobře, takhle, a teď se vyjažím tady vpravo nahoře. A tady, co se to tady děje?
Tady to je co? Aha, mapa. Teda je absolutně pro mě nepoužitelná, protože se v ní nevyznám. Zulak 1. Archer Farms a Zulak, tam jsou jenom dvě koukáma. A tady jsou, to nevím, jestli vůbec bylo v tom původním, to je strašně dávno, to ani nebudu na to takhle vzpomínat, ale prostě teďka je tu mapa komplet Archer Farms a potom je to rozdělené na ty Zulaky, což je asi jako Zulak. A v tom prvním je 70 a celkově teda to 290, jak jsme říkali. A dál. Jo, to je skákání. Jo, to jsou hodně pode mnou, aha, dobrý vidět. Srozy během hezky. A tady mě asi hledají, nebo nekonečno, nebo co to je. Jo, když to... Jo, on spinká dole pode mnou, takže... Jo, to si pamatuju. Takže jestli pode mnou spinkej, tak já musím opatrně. A teďka musím... Potichu. A jdeme dál. Ne, tak nejdeme dál. Můžu projít kolem něj. Já už to nepamatuju. Pravděpodobně. Jo, spinkej, kámo. Potichu. A jdeme. Mě rozkošnej, bože, co za muže. Tak. Pokračujeme po lehunku. Jinak, opravdu si nejsem jistá, že se mi podaří zachránit aspoň polovinu těch mudokorů. Třeba tady toho. Jak se to vlastně za to? S ním si povídám. Hello. jaký je blfo? Follow me. Proč? Já mám jediný culíček, tyjo, jsem jediný fešák. Nebo abych se rozpoznal. Ajajajajaj. Dělej to, co já. Jak se směje, ale já jsem... Tak znova. Sakra, já jsem se lekla. A když jsme byli potichonku, jenom jsem to tam zmáčkla, ten výtah, jako co jiného jsem měla dělat. Co? Trošičku zdlouhavý proces, ale posloužila jsem si tohleto. A jak ten, to bylo docela frajer, jako. Mě načepali a on si dělal jako, já nic, já muzikant, já tady uklízím. Dobrý, tak znova. Co je tady to? Jsem mačkala. To se mi nelíbilo. Znova. Jdeme se zabít. Zapni. Ale jak jsem mohla zjistit, do jaký... To říkal. To by mohla z... titulky mít. Tak znova. Já jsem nevěděl. Nenapadlo. Spí, teď jsem tě probudila, já vím. Tak. Dobrý. A znova. Do třetice pokus. Napřijde, že já prostě vím, co se tam má to. Jenom jsem si to musela vyzkoušet, na co to je ta páčka. A když ním páčku, tak ji prostě vyzkouším. Že jsem si zabila kamaráda. Ale hlavně, na co to tam je, ty bláho? Něčemu to tam jako... se mi musí hodit přece. Hello. Hello. Oh, hey. Follow me. Where are we going? Where are we going? Tak schválně, jestli mi to tentokrát nechá. Maybe one day people will follow me around. I don't know. Jo, jsem šla moc blízko. Tak, co dál? A tady nějaký save point. Co říkal? Tak jdeme... Dobrý, co dál? Čau. Hi. Hello. Follow me. Okay. A jdem.
Proč to neudělali? A zeběh. A do zdi. Jdeme. Počkej, tak kde jsou ty mý dva kamarádi? Kde jsou? No, já taky ne. Hello. Follow me. Jak to bylo? Everybody. Hello. Follow me. Všechny tři. A co tam ty? Kam se mi podělej? Talk to Morphan, blablabla, experiment, jasný. No nezachránila se mi. A to jsou, možná to jsou všichni ty dva. Já jsem myslela, že tady tím je prohodím. Jak se dávají mu do koní někam? Jak se vysobozujou? To si nepamatuju, ani omylem. Přece nebudu protahovat všechny úplně komplet. Pusnice. Ej! Hop! Umíte taky. No pojďte za mnou. Sakrble, co s váma chlapí? No tady nic nemůžete dělat. A co třeba? Ne. Pojďte za mnou. Já už se to nepamatuju, jak se zachránil mu do koní, ale oni tady zůstávají zmetňáci. A schválně, jestli když se půjdu podívat sem, tak jestli tam budou ty dva, co jsem měla předtím. Ne, to šli za mnou. Oni neumí jenom skákat. Tady jsou ty dva. Jak se zachránil mu do koní, není to třeba někdo v těch? No, tady je quick save. To je fakt, že jo, fakt, že tam je ten quick save, proto tam je, existuje ten... Já jsem to totiž někde četla v recenzi, že ten hard není hard, protože ten quick save to stejně dělá z toho checkpointy, ale... teda ze saveu checkpointy, ale... To neřeší nic teďka momentálně v tom, že vůbec netuším. Jak se třeba zachrání ho mu do koní, jo. Já jsem si myslela, že to bude... Že by to mohlo být něco tady s tím. Ale jak... Jo, co to tam píšou? Počkat. Help Mudokons escape slavery. Chant. Takhle. Příště se čtí, Kateřinko. Juju. Už jsou pryč. Tak jo. Mudokoni první dva zachránění. Jsem na sebe hrdá, že jsem si vzpomněla, že... Já jsem věděla, že nějaký způsob existuje, ale... Tak ještě tyhle. Tam to někde bylo, ne? A tady už se... Jo, už jsou dva to. A jo, já jim vlastně pomáhám, jinak bych samozřejmě... Co se děje? Proč mi to neudělalo jo? Tak jo, jdeme dál. Tady máme. Tady ten, když mě uvidí, tak to. Tak se naštve a zastřelíme kamarády, takže já pomalinko půjdu sem. Teď, ne. Sorry. Pojď sem, pojď. Tak, chápal? A teďka co? Podívám se, jestli je tady nějaký nebezpečenstvo. Tady máme zase proud. A spícího toho. Pojď
potichunku. A začnu skočit na hlavu. Ještě jednou, jsme to tam psali. Practice your throwing with an unlimited supply of bottles. Jo, jo, už chápu. Ty jsi jako usnul? No to mi už nepomůže. Tak jo, teďka bych si to mohla v rychlosti sejnout. Udělám save. Je to save, tak to je fakt zjednodušený. Takže střílíme. Tak, tak, tak. Nepadej, nepadej. Padejte tam. Ještě jednou. Možná kdybych spadla potichu. Znova. Já potřeba bych chodili a... Dobrý, znova. Tak, teďka. Teďka. Ne, to není ono, znovu. Jděte dál, znova. Jděte. A, teď. Což nebylo? To bylo. Ale víš, takovou... Tak jo, to taky není ten způsob. A potřebuju. Co je tohle? Já jsem koupá. Znova. Znova. Sorry. Proč mě to napadlo předtím? Proč jsem si myslela, že to jsem dala teď? Oh. Jo, dobrý. Dobrý. Under new management. To je asi, že jsem hodněkrát něco spustila. Tak, co dělá tohle? To vypíná ten drout, či se tohle vypíná. A tady budu vytvářet bránu a tady půjdu potichonku radši. Protože se nespí. Tam byl... Ne, toho jsem vlastně schodila, ne? Hello, follow me. A tady ten taky ještě. Jasníky. Proč já chodím potichu? My jsme v pořádku a jdeme, jdeme pryč. Dobrý, další část je... Hotová! Pokračujeme dál. Tak... Roll. Roll, roll, baby, roll. Dobrý, tady máme jednoho morukana vzadu. Děče. Prosím tě, jsem to pochopila, jsem mačkala kolečko, proč to nedělá? Ale hlavně, když se tady lobíme, tak jako... A už nebolí, nohy. Jak mě bude pro nás sledovat, mě taky dolovat. O, vidíme, zkusíme se dostat dál. Co tam píšel se? Ještě jednou, be quiet. Proč? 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 Sneak to steam guns with all jedna. Proč? Mě nevidí, aha. Chápu. Jde pryč. Nevidíš, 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 ale to nemění nic na tom. Tady to se dá asi. Je tam. Tak. A teď ho schodím jednoduše. Že jo.
Tak. Mohla bych si hodit sejf. To je prvá jediný, ale OK. A tebe rovnou osvobodím, pojď. OK. A ty se mnou nechceš jít. Tak jo, ještě poslední tam byl ten, se kterým se nejsem jistá, že umí rolovat jak já, jako King. No, jak to uděláme, aby mi ho nezabil? Ale zdá se, že neumí rolovat. No počkej, snad nejsem úplně na začátku, že by ten sejf neplatil. Ukáž. No fakt neplatí. Fakt, že neplatí! Tak to není safe. Tak znova. Dobře, teď mě viděl. Nebo mířil na slepo. A teď jsem zklamaná, já myslím, že to bude sejvovaný. Proto jsem tak riskovala s těma týkama. Jak já ho protáhnu dál? Tak nejdřív vyzkoušíme jeho. Tak, a jak mu řeknu stejně? Wait, tak. Tak. Já jsem schovaná v tý. Tak. Jdi tam, tam jdi. No, promiň, ještě tě trošku. Ještě trošku jdi. Tak, a teďka si zasekni. Díti, krumpeťáčku, ještě se nepobral moc rozumu. Potichonku, poty. Tam jdi. Tak, díky bohu, sem pojď, budu dělat bordel. Já si nebudu dělat bordel, aby mi nezastřelil náhodou toho kamaráda tam vzádu. Tak. Ahoj. Ještě tam toho navřet. A ještě bych mohla toho posledního. Ten stál někde. Hello. Hello. Já jsem si to vyplašila ty ptáky zase. Aha. A jdem. A jdem. A znova. To, tak jo, další. Můžu doplnit zachránění. Deactivate. Tak jo. Ale musím to deaktivovat, když je to na tý zelený, ne? Teda. Tady to jsou checkpointy. Počkej, ještě jednou. Plain screen, you can reactivate console. No já to chápu. On se rozeběh. On se fakt rozeběh. Stoj. Teda. Dobrý, tak musím, když je to v červeném. Dark club.
Tohle budem se líp načasovat, protože... Konečně. A mě je mi zmatoucí, že když to chci deaktivovat, tak mě to nejdřív udělá jakože kraučnými. Tak potichonku nejdřív. Máme vyrábě masíčko. A tady máme co pěšného. Hold. Proč? Tady to musím vyskočit až tam někam. Jo, a jaký potom asi zachráním? Že? Jo, je asi jo, tam ty předchozí, ne? Jo, tady by mohla. Tak pojďte. A jo. Pomí, tady ty odstraníme s tímhle směrem. Čekáme, jestli tak se vrátí do svého hnízdiště a zachraňujeme. Dobrý, že mi by nedokázali přeskočit, jo, paně. To nejsou takový zdatní, co pán zatí mu do koní jako já. A proto jsem vlastně i odstraňovala tu bombu. Takže rozeběh a skok. Dobrý. Je, tohle vypadá nebezpečně. A tohle dělá co? To se obávám, že mi spadne mu do koně, ale to vlastně. Ne. Tak ono to zrušilo tady to. Dobře. A tohle dělá co? Aha, tohle to asi odrovnáme tady toho týpka. Pokládám, hop. Teď zase jedneme. A nejdřív zachráníme tohle. Hello. Hello. Tak. Teďka doufám, že nám neublíží. Ne, já jsem si vypašila ptáky. Neva. Teď, dokud můžeš. Tak jo, další zachráněný a my pokračujeme. Potichonku, dál tam něco bouchá. To je nějaká řezačka na maso. Je, co si to tady? Tady padají velký kusy masa, jsem to načasil, zdá se. S rozeběhem. Jo, to bylo perfektně načasovaný, kam mě to hodí. Se budu a tady to stojí. Tady to stojí a ten žije. Ne dlouho. Stopni to. A jdeme zachránit znovu. Padej. Hello, follow me. Tak. A znova. Ale s tím rozeběhem to možná nevychytám. To byla hrozná smrt, to tady budu dělat hodněkrát, já to nedokážu načasovat, to se rozumí. Ohohoho, to je mi tak nepřející. Jaj, mi napadla jedna věc, moment. Znova. Bych nemusela furt do kolečka dělat tady to časování a tady to zabíjení, tak si teďka půjdu k save pointu, tady pak jsem nahoru jdi. Nahoru jdi, tak. Oproti savem. To možná nefunguje takhle. Tak ještě zkusím takhle jednou. Uvidíme. Ach jo. Rozeběhnu se, když to budu vidět nahoře. Proč jsem to přeskočila? Ne, tak to takhle nefunguje. Nic, no. Po 50. pátý, hello. Díkej. A já taky utíkám.
To bylo hodně blbě načasovaný, ale drží se. Já to nedokážu odhadnout. Jo, co blbneš? Až teďka sem půjde. Work. To se mi nepovedlo. Ach jaj. Teď jsem čuměla do kamery, místo abych koukala, co se děje. No, konečně. Konečně, baby. Sweet, jdem na to dál. Když to prostě propadne dolů, tak... Mám stejný pocity. To prostě propadne. No, proto žabáku. Checkpoint. 14 zachráněné ještě furt hodně. A co to je casualty? Jo, kolik jsem jich asi nechtěně zabila. Co je tohle? Co tohle je? Chtěla jsem to takhle. Probably not. Možná jsem se měla pojít ještě vpravo. Možná. Nejsem, potřeba bych mapu. Že ona tam je něco vpravo. Já se podívám ještě tam nahoru. Já se tam musím podívat. Jsem úplně nervní z toho, že postupuji úplně do jiného levelu, do jiné stage, když ještě jsem to neprozkoumala na druhé straně. Nevím, proč musím chmatat na všechno, na co narazím. Jukneme se vpravo. Třeba to vůbec nepůjde zatím. I když teoreticky by to mělo jít, proč by ne? Nejsou žádné schopnosti podle mě, který bych dostala času, nebo... Tak tady máme rolující toho. Tak, tady to mě hodně rychle, na co dělá tady to? To prohodí ty rychlosti, aha. A jak je zachráním? Tady ty jsou. A je to už je trošku komplikovanější. Tady je ale spousta pracujících mudokonů. A tady je to. A tady to je co? Co dělám tady s tím? A tady se dostanu i někam úplně jinam, já jsem z toho celá teďka na to. Takže tohle z toho bych potřebovala. Já bych potřebovala, aby tady tyšlo někam... Ježišmarja, to je na dlouhý lokte. Tahle část. V podstatě bych potřebovala, aby si mi tady zůstaly ve svým podstatě. Co tím chci, aby mi tady zůstaly? A tady toho někam posunout do prčic, aby náhodou... A co je tamhle z toho? Work all day. Zabila jsem mu dokona, ale to je způsob, jak zabít toho. Takže já bych tady toho mudokona musela dopravit někam do bezpečí, aby ho tady ten zmetek nezabil. Chudák a na něj můžu koukat. Zabij mě. Tak znovu. Ještě zkusím tohle z toho řešit. No, jsem tam běhla. Work all day. A čau. Hi.
Tak, tady čekej, tady ve stínu, takhle v klídku. A... Udělala moc velký jump a do strany ne do toho, ale dobrý, už to chápu, už to chápu. Jdeme. Back to work. Back to work. Oh, na. Tak. Hey there. What's up? Hi. Follow me. Where are we going? Up. Wait, what's your problem? What's your problem, sir? Wait. Hold up. Tak. Lidu. Tak, jde. Tak, už dělá z. Work all day. Oh. Ja. Dál. To nechci. Zachráníme tyhle. Hello. Hi, jo. Ne. A teďka tam on se to neprobil. Když to ještě nebude úplně sranda. Ještě tam mám 3. Co úplně jako... Asi s nima nebude taková... Takové snadné pořízení. Tak. Hi. Pomalinko, polehonko, tam to prochrolu úplně rychlosti. Jo, work all day, pojďte se mnou, všichni, buďme zachráněni, tak. A tímto bych se pro dnešek rozloučila, protože jsem zachránila všechno, co jsem mohla. Otevřu si tady ty dveře. Sice přesto, že netuším, kam mě to zavede, tak se to dozvím za 5 minut, protože momentálně to stříhám a udělám z toho první díl a druhý díl se nechám někde na příští týden. Každopádně, jestli se vám Ape líbí, jestli máte rádi Ape, určitě mi to dejte vidět. A za týden zase.